Lada Vondrová má za sebou své vystoupení v semifinále světového šampionátu. Čas 52:25 nestačil na postup. Jaké bude hodnocení toho běhu? No, já si myslím, že 350 metrů to bylo dobrý. Pak se tam něco zvrtlo a šlo to do kytek. Ale já jsem to zkusila, neměla jsem co ztratit, takže jsem to rozběhla. Pak jsem asi moc zatáhla na té třetí stovce a bohužel mi došlo, no. Nedá se nic dělat. Vy jste říkala, že byste si chtěla zaběhnout vedle Bahamanky Miller Ujbové, což se vám povedlo, tak jaké to bylo? Bylo to super, já ji mám hrozně ráda a je to velká motivace a budu ji na zítra fandit, nebo na pozítří a doufám, že vyhraje. Semifinále světového šampionátu a stříbrná medaile z mistrovství Evropy do 23 let, co je pro vás více? Asi ta stříbrná medaile, přece jenom je to pódium a tady to je spíš jako podle mě velká zkušenost. No. Ta medaile je víc, ale tady ta zkušenost se taky určitě počítá. Co vás čeká teď? Předpokládám podpora v oštěpařském sektoru. Určitě půjdu hnedka tam, protože holky mě podporovaly z dráhy, takže na ně půjdu řvát, co to půjde a doufám, že to nějak klapne a budeme mít medaily. Moc krát děkuju. Já taky děkuju.